čekala z premiéra v Chomutově, jak to vnímáš teda? Kladno, ale ne v Kladně. No, tak samozřejmě se těšíme na to, už to je zase dlouho bez hokeje a i když to bude trošku samozřejmě těžší ten start, ale kdo ví, já si myslím, že to hodně napoví o našem týmu a jak je připravený, takže si myslím, jako nevidím v tom nějaký větší problém, jak už řekl Miloš, že prostě takhle to je, s tím jsme smíření a nic s tím neuděláme, takže se budeme soustředit na ten první zápas, který je v Chomutově a uvidíme, jak to bude. Kladno má plno Kanaďanů, tak jak to vnímáš, znáš některé? Nebo já vůbec nevím, já se vůbec jako takhle nedívám na soupisky, nesleduju to, ty ostatní týmy a mě spíš zajímá náš tým a já si myslím, že ten tým je dobře poskládaný a když budeme hrát ten náš hokej, co máme hrát, tak rozhodně, říkal pan Daněk, nebudeme dávat 7 gólů a více, ale spíš si myslím, že to bude v těch menších kolových žních, si myslím. Takže, ale určitě budeme nepříjemní a budeme kousat. Na to navážu, ty máš rád výzvy, v NHL si bránil nejlepší borce klubu. Jaromír Jágr naznačil, že se nějak zdravotně necítí úplně fit na ten start. Nezalitoval z toho třeba, že si nezahraješ, protože si nezopakuješ tu bitvu, že nahrál třeba před tím vlivem. Tak ono, já už nevím, kdy jsem ho naposledy bránil, to už byl nějaký pátek, takže uvidíme, necháme to otevřený. Já si myslím, že tam u Jágra nikdy neví, on se může ráno probudit dobře a naskočí, takže tam je to asi úplně jedno. Já se spíš říkám, budu soustředit na ten tým jako takový a je mi víceméně jedno, kdo bude hrát, jestli bude hrát Pleky nebo Jágr. Možná vynechává zápasy proti Vítkovicím. Třeba. Kvůli tobě. Máš nějakou historii tam, jsi vzpomínku na tyhle ty konkrétně souboje s tímhletím hráčem? Já vždycky, akorát první vzpomínka byla, nebo takhle, co jsem vždycky chtěl, tak vždycky jsem ho chtěl bránit, ale první se mi podařilo akorát s ním hrát, protože jsme spolu hráli na různých národjacích, já nevím, že to bylo poprvé stát mistrovství světa ve Švýcarsku, ale myslím, že se mi dokázala i proti němu hrát, ale už si to nějak nespomínám, asi už to bylo hodně dávno. K tomu, abyste vyhrávali na málo vstřelených gólů, jak naznačuje, že potřeba pevnou obranu a vynikající gólmany, tak jak se spokojeni s tímhle? Tak já si myslím, nejenom pevná obrana, ale já si myslím, že jako obrana vůbec fáze celého mužstva. Já si myslím, že tohle nám zatím jde, ale prostě bohužel tak to je. Musíme hrát s tím, co máme. A není tam někdo, jak říkal Miloš, možná se někdo urve, možná tam někdo bude dávat góly a Marek Kalous byl vynikající přípravě, ten dával snad každý zápas, dával gól, ale uvidíme, jak se to přenese do těch hlavních zápasů, ale bohužel máme takový tým, že bude muset vycházet z té obrany a být nepříjemný a z nějakého toho protiútoku nebo něco zaútočit a nevstřelit tam nějaký gól. Celkově je ten tým lepší nebo stejný? Já bych řekl, že je jiný. Okay. Těch změn bylo hodně, nemáš z nich v uvozovkách obavy, protože přece jenom odešlo hodně hráčů. Tak, obavy nejsou, já jsem říkal, takhle to prostě je a nic se s nimi nedá dělat, takže prostě musíme hrát s tím, co je a budeme hrát naplno, musíme makat, musíme být nepříjemní a snad se nám ten vstup podaří do té nové sezóny. V letošní sezóně se sestupuje, tak jak tohle vnímáte, jestli vůbec se zabýváte tím, že je o co hrát i ze spolu? Tak samozřejmě, že to tam určitě někde v té hlavě je, ale já si myslím, že to tím nikdo nějak jako nepřipouští nebo něco, jestli tady ta otázka bude řešit asi až později v sezóně, ale já si myslím, že teďka akorát chce mít každý dobrý vstup do toho prvního zápasu a ať si to a hlavně samozřejmě asi ten začátek je vždycky nervózní, každý ten první zápas chce mít za sebou a ať si to nějak oťuká, ohraje, protože přece jenom může se hrát několik přípravných zápasů, ale je to liga je úplně něco jiného, takže ještě když tam budou teďka ti diváci, což minulý rok chyběli, takže myslím, že to zmínil Roman Šimíček, že řekl, že prostě někomu to může pomoct, někomu to může ublížit, takže uvidíme, jak všichni na to zareagují. Jak vnímáte vlastně tu šňůru venkovních zápasů na úvod, jak to vnímá hokejista, jestli to je jedno nebo? Tak jedno to rozhodně není, ale... Jsi že asi zvyklý? Mě to nějak jako nevadí a možná, já jsem říkal, aspoň se ukáže duch toho týmu, jak je poskládaný a jakou má sílu.
protože jsou nové dresy, novou podobu dresu, na které se podělili fanoušci, jak se ti líbí, nebo jaký mají úspěch v kabině? Mně osobně se líbí moc a myslím, že i nějací kluci se o tom bavili, takže si myslím, že zatím spokojenost. Uvidíme, jaké nám přinesou štěstí. Tvoje dcery se nezapojili do toho projektu, že by nakreslili nějaké jednorožce? Já mám jednu dceru a to vůbec nezajímá sport, takže to je úplně jedno. Letošní rok je olympijský, tak extra liga se má hrát i v olympiádě, tak budeš hrát extra ligu nebo na olympiádě? Samozřejmě nějaký kontakt už tam proběhl, já jsem bohužel ještě neodpověděl ani, protože to nemám v plánu jednak na olympiádu a ještě když jsem se dozvěděl, vlastně teďka NHL oznámila, že to vlastně zavřou tu NHL, takže všichni sportovci z NHL můžou vlastně jet a reprezentovat své národnosti, takže jsem tu otázku úplně už vypustil a ani jsem to neměl v plánu. Tady na tiskovce mluvil o těch dvoufázových tréninzích, tak už jsi za ten rok zvykl na ten chod v extralize, na tu soutěž, na ty tréninky? No já si myslím, jo, tak to si těch dvoufázových tréninků, tak to je jenom v přípravě samozřejmě. Je to velký rozdíl, tam přece jenom v té NHL, tam je pravidlo, že člověk může přijít jenom a být na té hale 3,5 hodiny a potom musí prostě odejít se vším všude, když tam přijde, a u nás to je samozřejmě delší a potom ještě přijde odpoledne, takže tady je to takové specifické. Já jsem třeba říkal trenérovi, že jsem hrál kolem většinou přípravných zápasů, jsem hrál 2 až 3, protože tým hraje kolem 6 až 7 těch přípravných zápasů, přitom máme asi 60 lidí jako další navíc, takže tam jsou třeba 2 nebo dokonce někdy až 3 celé týmy, kdy se vlastně točí na tom kempu. My jsme měli jeden tým a snad se hrálo snad 11 zápasů, nebo kolik, já jsem díky bohu tolik nehrál, my jsme se nějak rozumně samozřejmě domluvili s trenérem, že opravdu nepotřebuji hrát tolik zápasů, takže díky bohu mi vyšel v tady tom stříc. Jak snášíš ty ještě tu přípravu? No zatím dobře, mě to nevadí, ale já to mám rád, takže akorát říkám, já většinou jsem toho zastánce, že se to všechno odbíde dopoledne a potom odpoledne už má každý volno, přesně tak. Karlo Kolajcovo, nevím, jak se Koliakovo. Koliakovo, vzpomínal v nějakém rozhovoru na tvoje specifické přípravy na zápas, tak změnil jsi to nějakým způsobem, vůbec, je to furt stejné? Je to furt stejné, vůbec jsem nic nezměnil a samozřejmě, a když přišel, odpovídám na otázky, ne? Na jednu jsme si Samozřejmě, když přišel Miloš už minulý rok poprvé, tak jsme trošku měli spolu, neřekl bych problém, ale samozřejmě jsme to konzultovali, tu moji rozcvičku, by se dalo říct před zápasem, takže nadšený z toho nebyl, ale bohužel tak to je, fungovalo to 15 let nebo kolik jste hrál, takže teď už to měnit asi nebudu. No.